Vítejte, opět jsme se po dlouhé době sešli, aby jsme si zahráli Knights of the Temple 2. Já jsem teď omylem nahrál špatnou hru, ale to nevadí. To nahrajeme znovu, to se odstává i v lepších rodinách. Tak. A jdeme na to. Tady je ten týpek, co vyhazuje televize a tak podobně, to nás moc nezajímá. Zatracená kamera. Tady nám zase chybí textury. Tady se belhá nějaký týpek, ten se mě bojí asi, ten se obrátil hned. Tady je křížek, tam jakože tam je zamčeno. Tak. Jo, tady jsou krysy jenom, to nic. Chlast, plný moru. Mastička plná moru. Prachy plný moru. No tak my si zajdeme na radnici. Nazdar. Kdo seš? Jsem Torcius. Jsem místní ten léčitel. Můj úkol je znižovat bolest a bla bla bla. Jako doktor bla bla bla. To nás nezajímá vůbec. Ježiš, to bychom četli ještě týden. Potřebuješ nějakou pomoc? Co potřebuješ? Potřebuješ houby? Ne, destilační součástky potřebuješ. To musíme sehnat někde jinde, už nevím kde. Myslím, že na Bivře, že se to schánilo. A nebo na tom ostrově u toho Fagheada. Potřebuji na tu radnici, potřebuji chleba pro toho týpka. Není to moje. Kdo seš, co chceš? Takhle to přeskáčem, už nám nezbývá tolik času. Potřebuji najít toho slepýho týpka, on byl někde vzadu až. Nazdar, co tam je? Zase léčivá mastička. Indulona. Pardon. Co potřebuješ? Někdo ti dluží litra, tak jo, no. Stolen neck ankle. Potřebujem zajít za tím. Jo, aha, tak potřebuješ teď zase pro změnu za tím blešounem. S tou kůdlou v ruce. Šup, vyskoč tam ty pošuku. Hop. A jeď jak motorová myš. Někdo, či bych chtěl speed potion, ale ten tady nemáme. Bych pak běžel jako ty dvojce. To je zase ten poseroutka s tou pochodní. Tady je ten týpek, co vyhazuje ty televize, vyhodí zas nějakou. Šup. Ne, tak židle to byla, ne televize. Škoda, už jsem myslel, že tam je nějaký pěkný easter egg, o kterým jsem ještě nevěděl. My jsme se pak mohli podívat na jeden můj oblíbený easter egg, ale... Teď potřebujeme zařídit ten chleba pro tohle, to dobře, ho nechci zabít. Food ration. Plesně a chleba. Dostanem. Ježíš, tak pohni do kroku, ne? Jdeš jak kdyby ses posral. Pardon.
To jsem nechtěl říct, já jsem chtěl říct, že se strašně pokálil. Trošku sprintuj, ne? No, vždycky musíš zandat meč, když vlastně do nový lokace, jo. Mohl bych mít nějaké jídlo, no to bys mohl mít, kdyby si to koupil. Tady zase Ďura, haka Ďurka. Noooo, neřvi! Nikdo ti nic nedělá. Taková árie, jakou nám k tomu pouštěj. Tady budu běhat furt sem tam. Sem tam, sem tam, sem tam, sem tam. Už jsem tam. Tak. Cože? Jsem dostal, ne? Jo, ježíš, já musím ještě zatím lidit, tak se stavím tadyhle u toho. Bo já vás opravdu upustili, to je vidět. Nemohl jsem to nějak zaplatit za ní, ne, to je jedno. Stejně nezbíráme Good Destiny Points, protože jsem jich nikdy 10 dohromady nedal, takže to nebudeme hrotit, jestli nám to něco dalo nebo ne. Jak říkali, jsme ho ožebračili, což je mrzuté. Doporučení, jo, to asi musím teď dodat tomu. No, teď jsem ho dojel na to, že jsem si to nečet, že už je to dlouho. Jsem tyhle úkoly dělal, už si nepamatuju. Dej mi to jídlo. Tam zase řve děcko, stečte mu dudlík do huby. Ťuk, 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 to už nespravíte, hoši, tady se to rozpadá. Rychlostí blesku. Mám pro tebe ten plesní chleba. Good Destiny Points gained. Kolik vůbec máme těch Good Destiny Pointů? Bylo strašně moc. Tak radši uložíme. Uhni, žebrej. Běž makat radši. Petreus.
Přinesl jsem ti náhrdelník tvý malinký dcerušky. Tak. Dostali jsme rezavý klíč, aby jsme si s ním otevřeli pokladničku. Přemýšlím, kudy se tam lezlo. Uhní! Se šouráš furt. Mě furt někdo blokuje, abych to normálně zabanoval, ty lidi. Interesting. Tak, šup tam. Ježiš, teď zase uvidím gulový. Teď tady budeme bloudit. Hop. Oh. Myšky. Malinký. Je, ty vole. Sakra. Zatracený chuligáni. Godfru a zvaný udatný. Ježiš, to jsou vymoženosti. A ono to je chytlo. To mají na elektriku. Smrdíš jako má mladá. Vypadáš jako má stará. Ježiš, to zakop. Co děláš? Já tě zapěr tohle. Vedle. Tady má židli. A co ty, ty se vypaříš? Kurče. Pravo dolů, levo pravo. Pravo. Dolů. Levo. Mimochodem, já se tímto s váma rozloučím, uvidíme se u dalšího partu. Ono to buchlo. Tak a konečně jsem našel svoji kouli. Templo se rozpadá, vypadni do háje, mějte se hezky.